Stromy jsou organismy, které pro svůj život potřebují kontinuální dodávku vody. Vodu přijímají kořenovým systémem a průběžně uvolňují do svého okolí pomocí asimilačních orgánů v procesu transpirace. Dodávka vody pro listový aparát musí proto probíhat průběžně po dobu celého vegetačního období. Proto má zásadní význam ochrana kořenového systému před vyschnutím během transportu a uskladňování stromů před výsadbou. Stromy se zemním balem, které nejsou vysazené do 2 dnů po transportu, je nutné založit do substrátu, případně do štěpky. I během vlastního procesu výsadby je potřeba dbát na to, aby kořenový systém nevyschnul a nebyl dlouhodobě vystavený přímému slunečnímu záření. Řádné prolití výsadbové jámy a zálivka stromu po jeho umístění na finální stanoviště jsou součástí technologie výsadby, kterou se nebudeme detailně zabývat. Zálivková mísa je zemní val kolem nově vysazeného stromu, který dokáže pojmout celou zálivkovou dávku a umožní vodě postupně zapenetrovat do celé hloubky nově vysazeného balu. Je nutné si uvědomit, že během prvního roku po výsadbě strom ještě nemá rozvinutý kořenový systém a voda rozlévaná po povrchu se nedostane k celému objemu kořenů. Udržení vody v oblasti prokořenitelného prostoru, zejména na lehčích půdách, může usnadnit aplikace hydroabsorbentů. Ty je třeba aplikovat v těsné oblasti nově vysazeného stromu a pečlivě promíchat se substrátem, který tvoří prostor pro vývoj nových kořínků stromu po výsadbě. V praxi se občas setkáváme s postupy, které zcela znemožňují efektivní zálivku nově vysazených stromů. Hlavním z nich je výsadba stromu nad terén. I výsadba do zpevněných povrchů bez zajištěného přísunu vody může znamenat zásadní výzvu. Další pomůckou, která může zlepšit hospodaření nově vysazeného stromu s vodou, je aplikace dřevní štěpky, mulče. Travní porost, vyrůstající kolem báze nově vysazeného stromu, představuje velkou konkurenci v příjmu vody. Značnou část zálivkové dávky tak může spotřebovat právě tráva a ke stromu se vůbec nedostane. Mulč se aplikuje po celé ploše výsadbové mísy do výšky 5 až 10 cm, bez zasypání kořenového krčku. Kromě snížení evaporace, pasivního výparu, zabránění konkurence trávy, navíc chrání strom před poškozením báze kmene travními sekačkami. Mulč ale může strom poměrně zásadně poškodit, a to buď při zasypání báze kmínku, nebo při použití nevhodného mulčovacího materiálu, jako jsou piliny nebo čerstvá tráva. Významnou výzvou při dodávce vody je výsadba stromů do svahu nebo do úzkých pásů mezi zpevněnými povrchy. V takovém případě zpravidla nezbyde nic jiného, než sáhnout ke speciálním pomůckám. Těmi jsou například závlahové vaky nebo plastové zálivkové bazénky. Tato zařízení ovšem musí být udržovaná ve funkčním stavu a musí být pravidelně kontrolovaná, jinak mohou stromy dokonce i poškodit. Zálivkové sondy, husí krky, jsou dnes již překonaným systémem a zpravidla se nepoužívají.
Špatně se do nich zalévá a mohou způsobovat i sekundární vysychání zemního balu. Poměrně častým typem zanedbání je výsadba takovým způsobem, že neumožňuje stok srážkové vody ve směru ke stromům. Nebo naopak utopení stromu, případně výsadba do podmínek, kde se voda přirozeně akumuluje. Dovolte tedy krátké shrnutí hlavních zásad. Pravidelná dodávka vody je během období vegetace nutným předpokladem ujmutí stromu. Musí tomu odpovídat úprava zálivkové mísy. Používání organické mulče z drcené dřevní štěpky je optimálním způsobem ochrany okolí báze kmene nově vysazených stromů. Nesmí ale dojít k zasypání kořenového krčku. Používání speciálních závlahových systémů, jako jsou zalévací vaky či umělé bazénky, je možné, ale je třeba je využívat pouze na plochách, kde standardní systém zálivky není možný. Nutná je jejich pravidelná kontrola. Detaily ohledně zálivky a souvisejících opatření najdete buď v oborových standardech, anebo metodických příručkách na daná témata. Zorientovat se v zásadách povýsadbové péče by vám měla pomoci řada videí, kterou jsme pro vás připravili ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí České republiky.